Takže čau lidi, vítám vás dneska u dnešního informačního videa. U druhého, ne jako u druhého videa, ale zase u druhého videa jo, dneska. A to, že... Teď jsem to zapomněl, mám to na jazyku, přečtíte to? Co si děláte sami. Tak okay, udělám vás tady toto je to trošku smutný video, informační, a to, že možná mě bude, nebo hrozí mě perma na YouTube, jo, protože tady, že tam mám nějaký copyrighty, přitom tam žádný copyrighty nemám, takže tak. A budu teda rád, když děláte nějakou podporu, like, odběr, a budu rád, když mě a podpoříte takto. A... Budu já teda, když mě podpoříte lajkem, jo. Běrem. Či dislikem Jakým tím hezkým komentářem a tohleto. Když se mě, u mě zapnete odběr a zvoneček. A... Takže tak, takže to by bylo asi úplně všechno z dnešního informačního videa a zatím čego bello u příštích videí.